krásné odpoledne všem přítomným. Máme opravdu velkou radost, že se vás tady sešlo tolik, přestože pochod ještě nezačal, takže ještě přicházejí další a další, takže to je velký úspěch. Jak bylo řečeno, já se jmenuji Gábina Šmerdová a jsem jedna z našeho týmu, z týmu Na dosah. Tým Na dosah provozuje již třetím rokem kulturní centrum Nová beseda, ve kterém se právě nacházíte. Tento projekt Zdravé Klánovice, který již byl zmíněn, je vlastně projekt celopodzimní a zahajuje ho právě dnešní akce Avon Pochod a následný koncert kapely The Tap Tap, který se koná před tělocvičnou základní školy. Projekt Zdravé Klánovice bude probíhat vlastně během celého září, říjnu a listopadu, října a listopadu, a v našem kulturním centru se budou konat různé přednášky, prezentace, ale i kulturní vystoupení, vše pod společným jmenovatelem, a to je zdraví. Takže určitě vás všechny zveme na tyto z našeho pohledu velmi prospěšné akce a budeme se na vás těšit v kulturním centru Nová beseda. Ale ještě předtím, než zase předám mikrofon zpět, bych chtěla poděkovat všem těm, díky nímž se tento projekt může uskutečnit. Takže děkuji tedy našemu hlavnímu partnerovi, kterým je společnost ČES. Dále pak dalším partnerům, kterými jsou městská část Praha Klánovice, společnost Abbott Laboratories, realitní kancelář Axiom Reality, společnost Olymptoy, společnost OK Service Biopro, firma Rezidence Klánovice, dále firma ProSmile a paní Marta Matušková, firma Brtek, firma Fančík. A dále pak děkujeme společnosti Rauch za to, že poskytla občerstvení pro kapelu The Tap Tap, a společnosti Toitoi sanitární systém, že poskytla bezbariérové WC opět pro členy kapely The Tap Tap. A samozřejmě společnosti Avon, s kterou už máme navázanou krásnou spolupráci, kapele The Tap Tap, herečkám z představení Velký holky nepláčou za to, že dorazili a podpořili tak tuto akci, a samozřejmě i Danovi Bártovi. Takže ještě jednou moc děkujeme za vaši podporu, bez té bychom tady dneska takto nestáli. Takže já vám teď přeji krásný pochod a následně krásný kulturní zážitek s kapelou The Tap Tap a Danem Bártou. Užijte si to a pěkně si zapochodujte. Takže já ti podávám za představení krásné pódium pozvat pana starostu městské části Praha 9 Klánovice, pana inženýra Petra Soukupa, který nás teda také přišel podpořit, aby několika málo slovy podpořil tento projekt. Děkuji za milou příležitost pár slovy podpořit tenhle projekt. Je to druhý ročník, minule jsem hovořil o tom, že se těším, že se stane tradicí, tak jenom zopakuji, že doufám, že se příští rok tady setkáte ve stejně hojném počtu, možná něco větším. Nevím, povídal jsem si o Klánovicích, když měli dámy z Na dosahu proslov, a nevím, jestli se jim stačilo v rámci zahájení dostatečně poděkovat. Čili dámy z Na dosahu, kláním se vám a děkuji. Dámy a pánové, já jsem si teď vyzkoušel hrozně pěknou věc, že si to budu zkusit. Tamhle vlevo u toho stánku je kontrola prsou, najdete tam na takový plastický věci bulky. A taky jsem pár namačka, je to super, vyzkoušejte si to. A to jsi kontroloval nebo jsi? Kontroloval jsem právě, ale umělý. Ale kdybyste chtěli, já už to můžu najít, jo? Už poznám bulku, takže kdybyste chtěli, máme, kontrolujeme prsa.cz. Nejde, už nic vrátit zpět.
dívá na mě zase znova, kontroluje všechny moje slova, předává do poslední řady, kontroluje, jestli jsem tady, se dívá na mě zase znova, kontroluje všechny moje slova, předává do poslední řady, kontroluje, jestli jsem tady. Přišli děti z centra Šipulka pod vedením paní Jitky Dlaskové. Protože na pódium nemáme příliš místa, já to zkusím před ty reproduktory. Když tak malinko stáhnete, výborně. Děcka, vítám vás tady, vidím samé princezny. Výborně. Tak princové utekly, jo? No, bylo mě právě řečeno, máme se trošku ve skluzu. Já zkusím třeba tyhle. Řekneš nám, co jste si pro nás připravili? Tak udávám se Brambora. No výborně, a jmenuješ se? Kristýna Bukovská. Takže zapleskáme Kristýnce. A předávám slovo. Dobrý den, máme krásný den. Thank you.
Já děkuju dětem.